Nebo jak já, vole, přijdu, vole, zpět. A jak mám napít? Nemám mobil. Hej, Kamčo. Kapuci. Hej, počkej. Ty se rozrazil hlavu. Já? Jo, ty se já. A nechoď mě. Já vás mrdám, já vím. Kamčo. Kamčo. Nepodáhneš mě. Tak pojď, vole. Já. Hej, už ke mně už neodclo. Kdo mě opil? Já chápu, jsem opil. Ty vole, to koumé. Hej, když nepočkej mě, tak to bude dobrý. Já k tebe nejdu, vole. Tak mě Neopil tady Pavel. Hej, když ke mně Hej, víš co, vole, já tě mrdám, vole, jsem kap... Jak se vezmu do kapsy... Co, vole? Vidíš to? On mě Jirka opil? tak čunkama. A to je pásek, vole. Den, pojď. To já si budu linkat. Tak to si děláš, prdel. Já jsem toho měl. Ty čo? Všechny vás jsem tady zval. A mě nikdo nezval. Ty zase mě říká. Hej, tady jdeme trochu, vole. Co nedělej? Já jsem mě zval dvakrát. Dvakrát jsem tě zval a ty mě ani jednou. To ani nebej. Proč, vole? Tak počkej. Já jsem taky... Chápeš, že to bundu máš rozbitou, vole. Ty co? Já jdu potom ligovat. Hej, tak běž se šišu, já uskáču, protože si rozhodl hlavu. Ty vole, jdem v to zoude. Den, pojď. Není bolí hlava. Zamrzele, nevím,